Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu budeme zase, jak jsme to dělali se seasonama, teďka to budeme dělat s lokacema. Mám tady další tier list, budeme řadit lokace od nejhorší po nejhorší. Pokud se vám takovýhle typ videí líbí, budu moc rád, můžeme tady dát třeba 600 lajků, hej, pro další video, tady z těch tier listů a zase najdu nějakej. Hej, stejně jako teďka poslední video na Hodný Locker Challenge, když tam dáme 600 lajků, tak se pokusím zase udělat nějakou challenge, takže tam určitě hoďte like taky a budu moc rád, že se mě dáte do shopu, hej, když použijete kód BoostBand, koupíte si něco a mě, když to pošlete na Instagram, tak vám i poděkuju, popřípadě vás dám na story. Takže, o co teda dneska půjde? Máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 lokací. Doufám, že jsem to spočítal správně a budeme teda rozstřiďovat do very good, good, OK, mech, nejhorší lokace ve hře. Takže, asi zrovna můžeme teda začít. Je to teda tahle season, hej, nevím, kdy se na to díváte, jelikož za 3 dny je nová season, tak uvidíme, jestli dostaneme nějaký lokace, jestli nějaký lokace zmiznou, uvidíme. Každopádně tohle teda ještě season 2, chapter 2. Takže myslím si, že se teda na to rovnou můžeme vrhnout. Takže, první lokace je Frenzy Farm. OK, takže Frenzy mám docela rád, hej, měl jsem rád i Fatály a Anarchy. Lokace je tam docela dost věcí, hej, loot je tam dobrý, má tam dřevo, šutry, metalu tam dost není, není tam nějak extra moc metalu, ale myslím si, že tohle je je to OK lokace, no good, good, je to good lokace, hej, myslím si, že padám tam i v publiku, i v arenách, myslím, že to je dobrá lokace. Tak, další teda tady máme Steamy. To pro mě teda není úplně nejlepší lokace, hej, nebudu hlát, docela mě to připomíná Frosty Flight, jestli si pamatujete, ze starý mapy a to jsem já úplně rád neměl, takže jo, většinou tam padám, že musím třeba když hrám tria nebo něco, ale že bych to úplně rád neměl, nemám to úplně nějak extra rád, takže došit. Tak. Pak tady máme jachtu, hej, jachta, to si naopak myslím, že je ta vedle Steamy, hej, ale myslím, že to je naopak dobrá lokace, hej, právě že kvůli, je to asi jediná lokace, kterou mám rád, kde jsou boti, hej, co se bude, nemám rád všechny ty lokace, kde jsou boti právě kvůli těm botům, ale ta jachta mě přijde docela v pohodě, hlavně kvůli Deadpoolovi, hej, že tam jsou ty duálky a můžete se vlastně vyhýlovat tím, že hitujete třeba ty boty. Takže, OK, hej, není to žádný top, ale není to prostě nic, že bych tam v životě nepadnul. Craggy je taky dobrá lokace, máte tam shieldy, hej, což strašná výhoda jsou ty barely právě, že? Takže to je určitě nice, pak tady máte hodně těch fishing spotů. Přemýšlím nahoře, když tak máte heaviny. Lootu je tam dost, je tam metal, jsou tam i šutry, hej, po tady tím barákem. Je tam v podstatě všechno, takže z toho si myslím, že asi do good, taky do good. Hej, není to úplně extrémně nejlepší, ale good. Dirty Dogs, abych se přiznal, tak moc nepadám, hej, padl jsem tam fakt párkrát. Málo kdy, když hraju, tak si řeknu, jdu dirty, hej, prakticky skoro nikdy. Takže připomíná takový Junk Junction, hej, trošku vylepšený Junk Junction mě to připomíná, s těma kontejnerama nevím. Každopádně u Dirty asi domek, hej, ale je tam metal, jsou tam docela dost palet, loot je tam dost, ale prostě nemám to úplně nejvíc rád. Tak, pak teda tady máme agenci, hej. Samozřejmě je tam mytický Drumgun, jo, možná kvůli tomuhle by hodně lidí řeklo, že je to úplně nejlepší lokace, je tam Drumgun, kamu je tam safe. Všechno, jo, to je nice, ale prostě to uspořádání, hej, málo kdy se, možná, když se to naučí, jak je to dobrá lokace, hej, ale nevím, upřímně, jediný, co mě přijde na té lokaci dobrý, tak je ten Drumgun, takže asi do OK zas. Matro tam prakticky na většině mythic lokací v podstatě není matro, hej, co si bude, přemýšlím, na jaký mythic lokaci je matro. Na žádný. Jakože natěžíte se tam, ale že byste se tam natěžili třeba tak, jak ve Svety, v Risky, to asi úplně ne. Takže OK, pak. Dál tady máme Risky. Risky je dobrá lokace, není to úplně, to říkám v podstatě o každý, ale
Není to úplně, je to nejlepší na sola, hej, na sola tam padnou, natěžit si metal. OK, nice, je to uprostřed. Ale za mě mech. Je to mech, hej, co si budem, nejvíc zlutu tam není, hej, tady máte dvě čestky, tady máte pár. Není to něco extra, není tam, že se nalutí třeba celý sklad, takže určitě mech. Svety, za mě rovnou Svety, very good, za mě Svety nejlepší lokace. Máte tam všechno, je to dost velký, hej, v triu, ve skladech, nalutíte se tam úplně na pohodu. Máte tam šutr, máte tam dřevo, máte tam strašně moc metalu, máte tady vždycky minimálně dva fishing spoty, hej. Je to fakt velký, pokud třeba nikdo nepadne houly, tak můžete jít i na heaviny. Takže za mě je Svety jedna z nejlepších lokací, takže určitě very good. Pak tady máme Rick. Rick nepadám. Je to fakt asi, jak si řeknu, to s týmy. Rick jsem jakože asi nepadnul nikdy. Nikdy jsem si neřekl, že let's go, jdu Rick. Jdu tam prostě spadnout, jdu si pro look. Jo, je tam zase ten look, ale nevím, no nelíbí se mi to moc, teďka jak je zničený. Ten, co byl jakože dostavěný, co byl v pohodě, se ještě dal, ale teď jak je zničený, jak tam jsou ty díry, padat, je tam ta voda, spadnete do vody. Ještě do toho vás tam vše střílí ti boti. Asi bych to hodil ke Steamy. Ne, nelíbí se mi ta lokace. Slurpy. Samozřejmě výhoda slurpy jsou, že tam je dost matra. Hej, je tam snad všechno kromě briku. Samozřejmě máte tady strašně moc šílů, jsou tam barely, houbičky, tady ty vodopády. V tom je slurpy super. Ale taky jsem jakože nikdy nebyl jako, že jdem do slurpy, ale určitě je lepší než třeba resky, takže asi do OK, jako nevadí mě ta lokace, hej, neřeknu si, že tam fakt jdu, tady do těch dvou lokací tam fakt nechci jít vůbec, hej, ale sem klidně prostě spadnu, někdy i v solech, jo, někdy tam padnu, takže je to v pohodě lokace, není to úplně nejlepší, ale dá se to. Misty je takový, že jo, snad každý, kdo řekne Misty, tak každý asi napadne Happy Hamlet. Hej, je to v podstatě úplně stejný, akorát, že to není ve sněhu. Každopádně Misty přemýšlím. Misty bych dal asi do good. Hej, Misty, sorry, že pořád říkám hej, ale bohužel. Misty je už je good. Líbí se mi ta lokace. Tak, pak tady máme Lazy není špatná lokace, ale strašně blbě se mi tam fajtí a zároveň i lootí, hej, přijde mi to prostě takový divný, jo, jako je tam asi dost lootu, I guess, je to dost velký, máte tam dost matra, ale asi mech, jo, nevím, nepřijde mi to nějak nejlepší lokace, třeba jak Svety nebo Farma. Tak, pak tady máme Grotto. Grotto samozřejmě zase super, další mytická lokace, že jo, strašně moc čestek, minigun. Samozřejmě moc matra tam není, výhoda je teda ta turbína, že vás to vynese a můžete teda někam letět, i když moc daleko nedoletíte. Ale upřímně přemýšlím, kam bych to dal. Je to určitě líp udělaný než agenci. Asi OK. Jo. OK. Nevím, přijde mi to, ty mythic lokace, jakože ten loot je super, ale ti boti, to matro a celkově jakoby to postavení těch lokací, třeba jak vevnitř nabíjáte v tom grotu, nevím, moc se mi to nelíbí, třeba máte jiný názor, můžete to napsat do komentářů. Tak Shark. Shark je asi úplně to stejně jak agenci, hej, teďka ještě jak je ten novej, takže Sharka bych možná dal actually do mech. Ne. Nelíbí se mi ta lokace. Jo, Grappler, Scar zase, super. Ale teďka prostě přijde mně to, že to je taková krychle s patrama. Nevím, moc se mi to nelíbí, hej. Tak, pak tady máme Retail. Retail za mě určitě rovnou good lokace, hej, už jsem od season 1. Měl jsem rád Retail, hej, padal jsem ho skoro pořád. Pak jak v season 9, nebo kdy to bylo, jak ho dělali z něho to Neo Tilted. Retail Mall, nebo jak se to jmenoval, hej. Tak to se mně úplně nelíbilo.
ale pak jak ho zase zdali do původního stavu, tak se, myslím si, že to je fakt super lokace v tomhle. Možná actually do Very Good. Asi ho, určitě hodně dobrý, hej, fakt se mi ta lokace líbí. Sice tam možná není třeba tolik baráků a tolik lutek jak ve Svety, ale matro, všechno je tam, hej. Spíš se mi líbí takový ty lokace, kde takhle jsou ty baráky, než třeba takhle jak je Grotto, agence a tak. Solty, tak Solty, to asi do Good, taky od season 1. Moje oblíbená lokace, hej, snad do chapter 2 jsem tam padal non-stop. Kdo třeba chodil na stream v chapter 1, tak víte, že jsem padal v podstatě každou hru v publiku. Takže za mě určitě taky good lokace, ale asi spíš jenom na ty sola, hej, na dua a výš. Mně přijde, že se tam úplně nenalutíte, ale jak říkám, na sola určitě v pohodě lokace. Tak, Holy je OK, Holy mě připomíná takový Salty a Retail dohromady, trošku zmenšený, hej. Asi Salty, spíš hlavně to Salty. Ale zase, jo, není to největší lokace, ale určitě je to v pohodě lokace. Tak a poslední teda máme Weeping Woods. Já jsem ani nějak nemusel Wailing extra, hej, takže Weeping taky moc nemusím. V podstatě jsem zase nikdy nepadl. Nebo určitě jsem tam padl, ale nikdy jsem, je to asi jedna z těch lokací jak Rick a Steamy, hej. Nikdy jsem nebyl jako, že jo, jdeme do Weepingu, jdeme si natěžit 900 dřeva. Takže tak, Wailing jsem nemusel, úplně jsem ho taky nerad padal. Takže Weeping asi tak ke Steamy a Rigu. Každopádně, tohle je teda můj list. Můžete mě napsat třeba do komentářů, co byste poupravili, co si myslíte, že třeba byste dali Steamy do nejlepší lokace a Svety zase do nejhorší. Můžete mě určitě napsat. Každopádně tohle bude teda moje seřazení lokací. Budu moc rád, když na tomhle videu zanecháte like. Hej, jak říkám, že dáme 600 lajků. Mám problém najít zase nějaký další tier list a natočit další. Každopádně to už bude teda všechno. Hoďte like, odběr, zanechte si zvoneček, ať vám neuteče žádné nové video. A uvidíme se zase někdy příště, takže tak a zatím čus.